Firma Zero Tolerance zadala svůj další slip joint opět Jensi Anzovi, dánskému nožířovi, to s nehetníčkem a doplňuje to předchozí model 0230. Tam byl vysloveně Wormcliffe, tady to je takovej spearpoint předklánějící se lehce do toho Wormcliffu nebo Sheepfootu. Trošku v tom vidím původní čepele firmy Kershaw od pana Oniona. Ty měli podobný tvar. Dvoufázový slip joint. On má dvě fáze. Jedna je tady. A druhá je na konci. Pro lepší kontrolu otvírání, jak píšou. Čepel v současné době jen CPM 20CV jako většina modelů od Zero Tolerance. Skvělá, ocel velmi nerzová, v podstatě to samý jako M390. Karbonové střenky. Tady je barevný spacer. Maličký klips, ale on to asi u takového nože stačí. Spíš bych si ho asi demontoval, pokud je to jenom trošku možný a nosil ho jenom volně v kapse. Je to ten typ nože vysloveně kapesního. Lehkej, skladnej a respektující zákony mnoha států. To je důvod, proč jich tolik vzniká, protože vzniká mnoho nových restrikcí.